Michal Bílek si připsal nejvyšší vítězství v soutěžním zápase, co je trenérem Viktorie Plzeň a přesto se neusmívá. když přijde. Ne, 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 jsem spok samozřejmě spokojený. Vyhráli jsme 6-0 se soupeřem, který je vždycky nepříjemný. Vytvořili jsme si poměrně dost bankových příležitostí, ta efektivita byla, byla, dobrá, takže jsem rád, že se prosadili i hráči, kteří dlouho gola nedali. Jak jste reagoval na poločasový výsledek, pokud je o k hráčům? tak my přesu, když jsme vedli 3-0, tak trošku ta kombinace vázla, tak jsme chtěli tu hru zpřesnit, ale chtěli jsme hrát pořád aktivně. Nabaral jsem rád, aby vzadu jsme hráli na nulu, aby ta zodpovědnost tam byla, ale aby jsme, pokud to půjde, tak dál střílí goly. Museli vás potěšit náhradníci, jak k tomu přistoupili, hráli s velkou chutí. Tak to je, to, je, to, je, normální. Když někdo dostane příležitost, já jako očekávám, že ten přístup bude dobrý. Jsem rád, že v našem zápase ten přístup od hráčů byl, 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 slušný. V dalším utkání se vám vrací radní řezník. Není ale hřích sahat do té obrany, která tak dobře funguje? Tak vždycky, vždycky pro obranu i pro celý tým dobře, když, když ta defenzíva je pevná. Dneska jsme neinkasovali na postu obránce hraje Sikura, už několikátý zápas hraje tam dobře, tak se vrací řezník, to je pravda. Uvidíme, máme na to týden na to, aby jsme se připravili na další soupeře. Cítíte, že mužstvo potřebovalo takhle výrazný výsledek před tak důležitým duelem jako proti Slovácku? Tak dobrý kvalitní výsledek jsme potřebovali, protože jsme dlouho nevyhráli a jsem rád, že se to povedlo. To znamená, je to, je to určitě vzpruha před tím zápasem na Slovácku.